A teď upřímně, kolikrát jste si říkali, že by vaše firma mohla fungovat líp, ale prostě nevíte, kde začít? Kolikrát jste věděli, že musíte zefektivnit vaši práci, zrychlit procesy, budovat značku, prostě být vidět, jenže nejste IT specialisti, nejste marketáci ani něco podobného a učit se to od nuly, to je nesmysl. Každý přešlap vás stojí hromadu peněz a času. Vy stojíte na místě, zatímco vaše konkurence jede dál. Možná jste zkusili najmout agenturu, poradce nebo různý dodavatele, ale slibované výsledky nikde nebyly. Zatímco jejich faktury chodily každý měsíc a pravidelně. Každý měsíc vám ukazovali reporty, kolik lidí kliklo, kolik přišlo zobrazení, ale ve firmě pořád stejný chaos, stejný peníze. To nechcete, že jo? A tak místo toho děláte věci, které vás zdržují a vysávají vám energii. Děláte cold cally, honíte zákazníky, máte Excely plný chyb, protože všechno děláte ručně. E-maily, které se ztratí a projekty, které nikdo nesleduje. Vaši zaměstnanci dělají věci, co by ani neměli dělat. A pak děláte akce, různý slevy, které ničí vaše ceny a kazej důvěru ve značku. A stejně to všechno nestačí, protože v dnešní době rozhoduje efektivita, rychlost a pozornost. A když tyhle tři věci nemáte, tak ztrácíte peníze každý den. Všichni lidi by chtěli, aby firma běžela sama, aby procesy fungovaly, aby zákazníci přicházeli, ale skoro nikdo neví, jak toho opravdu dosáhnout. Možná vás taky napadlo najmout svůj vlastní interní tým. Zní to hezky, ale nikdy nenajdete jednoho člověka, co umí udělat všechno. Pro digitalizaci potřebujete IT specialistu, pro marketing a branding potřebujete designéra, copywritera, reklamního specialistu, pro automatizaci potřebujete dalšího ITáka. Každý z nich je drahej, každý z nich chce pracovní vybavení, dovolenou, sick daye a proplácet jejich náklady. A hlavně platíte za jejich odseděný čas v kanclu, ne za výsledky. A pak dobře víte, jak to dopadá. Ve 4 mají padla, jdou domů a druhý den znova. Chodí si to k vám jenom odsedět. Vy je platíte a oni jenom přežívají a vy mezi tím doufáte, že to nějak samo začne fungovat. Přiznejme si to. Vaše firma nepotřebuje takový lidi. Potřebuje skutečnou transformaci. Procesy, co běží sami, bez zbytečných kroků a chaosu. Marketing, který přivádí zákazníky. Brand, který funguje, i když vy spíte. A systémy, který šetří čas i peníze každý den. Váháte? Dám vám příklad. Lidi zaplatí za rekonstrukci domu miliony korun. Proč? Aby vypadal hezky, aby sloužil dlouho a aby měl vyšší hodnotu. Tak proč to sami nejsou schopni udělat u své firmy? Co pak nechtějí, aby jejich firma vydělávala víc peněz, aby měla větší hodnotu a aby fungovala dlouhodobě? Transformace firmy není žádný náklad. Je to investice, která se vrátí a to mnohonásobně. Stejně jako renovace domu zvýší jeho cenu, tak transformace firmy okamžitě zvýší její hodnotu, efektivitu a hlavně zisk. Přesně proto je tu AEMON. Postavíme vám kompletní balíček transformace, který zahrnuje digitalizaci a automatizace, procesy, co běží sami, interní systémy, ukončíme veškerý chaos a dáme všechno na jedno místo, aby všechno bylo přehledný. Marketing a branding, virální videa, reklamy, co prodávají a web, který přesvědčuje. Úspora nákladů. Zrušíme všechny zbytečné mezikroky, kde ztrácíte čas, zkrátíme veškerou práci, zvýšíme produktivitu a teď to nejlepší, nemusíte řešit jediný pohovor, nemusíte nikoho zaučovat a platíte jenom za práci, která se opravdu udělá. Nenabízíme tady žádný krabicový řešení, ale kompletní balíček na míru, který vaše firma potřebuje a navíc zastřešíme úplně všechno, takže nemusíte jednat s 5 firmama naraz. Představte si, že se ráno probudíte a firma běží jako hodinky. Nový poptávky už čekají v mailu. Vy nemusíte řešit žádný chaos. Nikdo vás neotravuje s tím, že něco zapomněl nebo potřebuje poradit. A hlavně, během toho, co jste spali, vaše firma vydělala hromadu peněz. Je tohle vůbec reálný? Pojďte se o tom přesvědčit sami. Jestli chcete, aby vaše firma přestala stagnovat a začala růst, aby fungovala efektivně a vydělávala víc peněz, tak vyplňte náš krátký formulář a pojďme společně udělat transformaci, kterou jste měli mít už dávno. Těšíme se na vás.